dnešním videonávodu vám ukážu návod na takovou vypletanou sovičku, která je moc hezká třeba na čepičku nebo svetřík. Může být i několik soviček v řadě. Vypletaná sovička je velice jednoduchá a já doufám, že se vám můj videonávod bude líbit. Pro názornou ukázku naberu 18 oček. Když si takhle přízi vždycky svážu, aby mi tam nepřekážel ten konec. Krajové oko sejmu a pletu 4 oka hladce, 1, 2, 3, 4, 8 ok obratce, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4 oka zase hladce, 1, 2, 3, 4 a poslední krajové oko u pletu obratce. Druhou řadu pleteme všechna oka obratce. Třetí řada, krajové oko sejmu, 4 oka pletu hladce, 1, 2, 3, 4, 8 obratce, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4 hladce, 2, 3, 4 a krajové oko obratce. Další řadu pleteme všechna oka obratce. V další, v páté řadě pleteme krajové oko sejmu. 4, které jsem předtím pletla hladce, budu plést obratce. 1, 2, 3, 4, 8, které předtím byly obratce, se teď budou plést hladce. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8,
4 obratce. 1, 2, 3, 4 a krajové oko obratce. Otočím. 6. řadu pletu, jak se jeví. Krajové oko sejmu. A pletu 4 očka hladce. 1, 2, 3, 4. 8 obratce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4 hladce. 1, 2, 3, 4. Krajové oko obratce. 7. řadě budeme potřebovat pomocnou jehlici na křížení oček. Krajové oko sejmu. 4 oka obratce. 3. Potřebuju křížit očka vpravo, to znamená, že si 2 očka přesunu na pomocnou jehlici a dám za práci. Upletu 2 oka hladce. 1, 2. Ta očka z pomocné jehlice vrátím zpět. A upletu hladce. 1, 2. A mám překřížení s náklonem vpravo. Teď potřebuju křížit s náklonem vlevo. To znamená, že si 2 očka přesunu na pomocnou jehlici před práci. Upletu 2 oka hladce. Vrátím zpět. A upletu hladce. Tak mám náklon vpravo, náklon vlevo. 4 oka upletu obratce. A krajové oko taky obratce. A teď budu od 8. řady plést po 16. řadu tak, jak se očka jeví. Krajové sejmu a pletu 1, 2, 3, 4 hladce, 8 obratce, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 4 oka hladce, 3 krajové obratce. A pokračuju tak, jak se očka jeví. Krajové sejmu, 4 obratce, 8 hladce, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4 obratce, 3 krajové taky obratce. Tímto způsobem budu pokračovat až do 16. řady. Pletu, jak se očka jeví. Tady v téhle řadě se jeví hladce 4, tak pletu hladce 1, 2, 3, 4, 8 obratce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4 hladce, 3 krajové obratce. Tak druhou stranu zase po vzoru. Až do 16. řady. Upletla jsem 16 řad po vzoru. V 17. řadě budeme zase křížit očka. Krajové oko sejmu. 4 oka pletu obratce. 3 křížíme vpravo, to znamená, že 2 oka sejmu a nechám je za prací. 2 upletu hladce. 3 vrátím zpět. 3 hladce. Teď budeme křížit oka vlevo. Přesuneme 2 na pomocnou jehlici před práci. 2 oka pletu hladce. 3 vrátím zpět. 3 upletu hladce. Čtyři oka obratce. 3, 4 a krajové oko taky obratce. To byla 17. řada. A od 18. řady až po 22. budeme zase plést, jak se oka jeví.
krajové oko sejmu a pletu 4 hladce. Čtyři, osm obrace. Sedm, osm, čtyři hladce. Krajové obrace. Krajové sejmu, čtyři obrace, osm hladce, čtyři obrace. Krajové obrace. A tak pletu po vzoru až do 22. řady. 22 řad je opletených. Ve 23. řadě budeme zase křížit oka. Krajové oko sejmu. Upletu 4 obrace. Jedna, dvě, tři, čtyři. A křížím stejným způsobem jako předchozí křížení. To znamená vpravo. Dvě oka sejmu a nechám za prací. Upletu hladce dvě oka. Vrátím zpět. Upletu hladce. Budu křížit vlevo, to znamená dvě oka, sejmu na pomocnou jalici, nechám před prací, upletu dvě oka hladce, vrátím zpět a upletu hladce jedno, druhé, čtyři oka obratce. Krajové taky obratce. Kasovička se nám už rýsuje. Převrátíme. Na 24. řadu pleteme první oko sejmu. Čtyři oka upletu hladce. Jedno obratce. Jedna. Dvě. Tři. Čtyři. Pět, šest oka hladce, jedno obratce a čtyři hladce. Jedna, dvě, tři, čtyři. Krajové oko pletu obratce.
a máme vypletenou sovičku. 25. řadu pletu všechna oka obratce. A poslední 26. řadu pletu všechna oka hladce. Krajové obratce. Teď nám zbývá přišít ještě očka. Na vzor sovičky potřebujeme vždycky 12 ok. 4 plus 8. A vyplétáme do 26. řady. A tady už je naše sovička. Očka můžete přišít z korálku nebo je vyšít.